Stará auta, vůně benzínu a zvuk, který dnes na ulici jen tak neuslyšíte. To jsou automobiloví veteráni, koníček, který bere za srdce jejich majitele i přihlížející zvědavce. Takový pocit mohli v sobotu zažít také v Brandýse nad Orlicí, kde se konal sjezd aerovek. Na brandýský okruh se aerovky sjeli v novodobé historii už po páté. 11,5 km dlouhá trať kopíruje trasu závodu, který se v Brandýse nad Orlicí jezdil ve 30. letech minulého století. Vozidel tady letošní rok máme 14, jsou z celé republiky, namátkově jenom ty nejvzdálenější místa je Plzeň, Opava, Praha. Pořídit si takového veterána chce podle majitelů především odvahu. Kromě peněz spolkne spoustu času. Odměnou je ale nevšední projížďka. Dá se říct, že na jednu hodinu strávenou za volantem se dají počítat takový dvě hodiny práce. Je to co kochat a obdivovat. No. Jejich trpělivost teda obdivuju, protože takhle to dá dohromady. Přijeli jsme sem náhodou, teda nevěděli jsme o tom, že to tady je, ale líbí se nám to. Za veterány jsou považována auta starší 30 let. Taková si můžete pořídit ještě v relativně zachovalém stavu. Podle majitelů je ale nejlepší, když si renovujete nepojízdní vůz. V momentě, kdy ten vůz musíte postavit téměř z ničeho, tak tomu vozu dostáte nepatřičný vztah, protože když si ten vůz už koupíte takhle udělaný, jednak je to drahá záležitost, ale hlavně pak k tomu není ten vztah. Vzduchem chlazené dvoutaktní motory se skopci okolo Brandýse nad Orlicí vyrovnali na jedničku. 80-letí dědečkové tak diváku na okruhu dokázali, že nejsou jen na okrasu.